Hele, babe. Je to spuštěné, nebo to mám spustit? Je to snad, jo? Nějaký minuty? Jo, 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 už jede to tam. Pojď tady. Jenom ty lístečky. Tak, vem si to. Čekaj, ještě máme jeden. Tak jo, děcka, rozdělit si ty věci, když vám to nepopadá dovnitř. Jo, jak vám to nevytrhne z ruky, pevně držet. To je hora. A hlavně na ně nesadit, jo? Jo, jako se rovnou.